Čusán, rybaři, rybařky, rybařčata, tak vás vítáme u dalšího našeho videka Max a Martin na rybách. A kde jsme dneska, Maxi? Na Kuboni. Na tom druhém Kuboni, jak jsme vám slibovali v minulém díle nebo videu. Takže dneska nejsme tu sami, máme konečně kameramana. Takže zdravíme, kameramane, nazdar. A máme s sebou dneska i posilu na ty velké ryby, aby nám tahali z vody. Pojďte sem, Jiži, vy jste špinaví za tu chvilku. Jeden, Mio. Mio, pojďte, pojďte. No pojď, no pojď se ukázat, no pojď. Tak, tak, tyhle dva trhače máme s sebou. Takže doufejme, že nám pomůžou, co? Jo? Jo? No. Strašně, co asi... Asi, co jsou? Asi? Načení. Takže my jdeme, co? Rozbili vercajk a jdeme na ty šilené velké ryby. Jo. No, tak už máme připravené nakrmit kopět, máme patentku. Tak jak můžete vidět, na konci jsme dneska dali jenom červíky, my jsme trošku teďka obalili v bahně, ale aby jim to šmakovalo, tak je dám do čistekového dipu. Tak, pěkně v tom vykoupeme. Teďka vypadají jak Hulk. Krásně zbarvení, super. A nám nahodí teda první prutek. Šup. Ne, hlavně nikde nezachytit. A jedem. Super. Šup to tam. Tak. První nahozený. Tak jdem si připravit červíky na ten druhý. A můžeš vyprout. Můžete vidět, aspoň někdo se tady na těch rybách zabaví. No není to krásné? To je ale páreček. No, dívejte se, jak se škádli hezky. Ježiši, chlap zase zdrhnul, babělec. Kde? Tam. Tady, tady. Konec? Evidentně konec. Tak nic, no. Tak jsem myslel, že to bude trvat, jo? Ta jejich sranda. Ale musím říct, opět a zas, nejenom nám, ale nikomu, přitom to tady je jak na závodech těch aut, co je u cesty. Zaparkování je šíleně moc. Jo, takže jsou tady schovaní různě ve stromech po okolí všichni rybáři. Ale nikdo nic netahá, jenom se furt nahazuje. A nikde ani ťuk. Což je zvláštní. Protože na ty červky jsem čekal aspoň nějaké ceny. Nebo něco malého, no. Hlavně, aby to zabralo. Čak nevím. Za chvilku to zase přehodíme a snad už je tam přilákáme. Tak, už máme připravené druhý. Tak ho tam jdem šoupnout. Šup. Zakopl jsem málem o svoji nohu. To by bolelo přes ty kameny. Tak. Hlavně to nikde nechytit. Super. Paráda. Tak. Šup to tam. No, šup. Perfektní. Teď jsem to vypnul. Jo. Tak. Tak. No a jdem čekat na ty obrovské kapři monstra. No takže budeme čekat, máme krásně. Dneska máme hezké počasí, strašně moc. Se vydařilo, tak doufáme, že to nám zabere, protože na hladince občas tam někde něco skočí, což je super. Takže uvidíme, snad bude nějaký záběr. A Max mi říkal, že dneska tady jde relaxovat. A jak se můžete na něho podívat, on to opravdu myslel vážně. Vyflasnutý na dece, čte si knížečku. Pohodička, no stres. Tak by to na rybách mělo být, prostě pěkně v klidu, pohoda, relax. Žádné nervování s nikým a s ničím. Jo. Což by bylo super, kdyby se to vždycky povedlo. Každopádně, abyste neřekli, kdyby se náhodou zase dneska nepodařilo něco chytit, tak každopádně tady se podívejte na
3 fotečky z letoška, což je vlastně minulý měsíc, kdy se mi povedlo takhle nečekaná akce parka vyskočit nebo odskočit z práce. A hned ten první byl takzvaný míru, co jsem letos chytil. Měl 43 cm, takže paráda. Samozřejmě jsem ho pustil, protože jako první rybička vůbec, že? Takže tam musela jít na svobodu. A potom se hned zadařilo další dva, ale to bylo jiný den na jiném místě. A ten první měl nějakých 35 a ten druhý byl taká malá čula. Tak se na to podívejte, to jsou krásné fotečky. Tak a opět zase nic, klasika. Prostě ty ryby na tom videu nechcou být, rozumíte tomu? Oni tam prostě nechcou být. No, každopádně, co si to tady děláš, jako nějakým ohonem nebo co? Ježišmarja. No, nemám tomu, co bych řekl, prostě to zvalíme, ale něco vám řeknu. Přece jenom vám něco řeknu. Moment, teď projede kroska, pozor. Už je pryč. Psi jsou tu? Jo. Jsou. Mio, pojď sem. Nedívoj, pojď ke mně holka, pojď ke mně holka, pojď paníčko, dej mu pusu, bo on je smutný, dej pusu, pusu, paníčko, aj pusu, tak paníčka, smutný je paníček, smutný, zase se nic nezadařilo, no ale každopádně to jsem, kde jsem skončil, něco vám řeknu, a to, že vám řeknu, že bude prohlášení u auta, takže teď to jdeme zbalit a u auta si těšte. Jo. Tududu, tak. Táhnem to a takhle, takhle, uá! Tak by to chtělo, aby to zabralo. Co? No ať to tam neschytneš někde o nějaký futr, jo? A rychle motej, rychle motej, rychle motej, rychle. Vení to nahoru a hodně motej, rychle motej. Tak, parádička. Motej, motej, motej. No super. Super, šikovný. Tak, táhneme to. Super, dobré. Tak mi to někde polož. Já už to složím. Koukám na tebe, ale sám jsem si to tu někde zabořil. Skoro strom. Já ti to tady tak dám. A ten háček se mi zapíchl. Kam? Počkej. Tak přece jenom nějaký úlovek. Prtíček. Nepokladej to na mě. Tak, šup. 2. 3. 4. 5. 6. 12. 18. 24. 32. 34. No to je co jako? Na subilka nebo co? Aha. Tak podle toho taky to vypadá v tematice. Ale počasí hezky vyšlo, že? Jo. No. Ale ty ne. Že co já ne? Ty jsi taky nevyšel. Já bych řekl, že ty jsi spíš nevyšel, než já, že jsem nevyšel. Ty jsi vyšel? Co, základní školu jsi vyšel? Já? No, co jsi udělal? Já jsem přišel po knižku. Já jsem sbíral energii. Na co? Na velkou rybu, až zabere. No bože, tak to tady nezabralo. Já budu mám tolik v sobě energie, jak nikdo. Myslím, že bych mohl vytáhnout mobilika potom. Jaký mobilika? Nevíš, kde je mobilik? Ne. Velká bílá velryba. Máme všechno. Máme. Tak jdeme, Gauta. Pojďte, pesaní. Hotové. A teď vám řeknu to prohlášení. Vůbec to není o červech, ale o štěstí. No každopádně, můžu vám slíbit, že tohle bylo poslední video Max a Martin na rybách. A jako ne úplně poslední, jako poslední, kde jsme nic nechytli. Takže teď už uvidíte jenom videa, kde se něco chytá. Je vám to jasné, takže se omlouváme. Každopádně za to, jestli to bude trvat nějakou dobu, nebo jestli letos vůbec nějaký video ještě uvidíte. To se uvidí, jestli fakt budeme mít na to štěstí. Že je, Maxi? Jo, takže prostě už nás to nebaví točit videa o ničem. Jo, fučujte jenom na nás a nás to tež nebaví jako. Že fučujte jenom na nás, že? My už jsme moc okoukání, že? No. Ne? Tak ne, někteří ještě prý ne. Vidíte? Už ho vidíte. No, každopádně, zase někdy příště, pokud něco chytne teda, tak se zatím mějte. Čauko. Čauko. Go.